Já vás moc zdravím u dnešního tvoření, kdy budeme vyrábět takovou jarní mísu z přírodních materiálů. Pokud se ještě neznáme, tak já jsem Tereza a vedu profil Srdce z jeřebin, který funguje na 4 sociálních sítích. A přestože jsem ho založila teprve před 7 měsíci, tak už k dnešnímu dní ho sleduje přes 40 000 lidí, což mě strašně moc těší. A já jsem se právě proto i rozhodla dělat víc takových delších videonávodů, které budu dávat sem na YouTube. Takže pokud vás tohle tvoření z přírodních materiálů baví, s ohledem i na různé tradice a zvyky, protože ty se vždycky snažím do toho tvoření nějak jakoby promítnout, tak budu moc ráda, když začnete odebírat tenhle kanál nebo se třeba přidáte k některé z mých sociálních sítí. A dneska na výrobu toho jarního, té jarní mísy budeme potřebovat nějakou takovouhle dřevěnou desku. Já jsem tuhle tu koupila v Kiku, ale můžete mít v podstatě i třeba jenom uříznutý kuláč z nějaké klády. Vidíte, že mě už to tady prasklo, takže není potřeba, aby ta deska byla nějaká úplně skvělá. Budeme potřebovat několik hřebíků, spíš takových delších, a potom nějaké proutky. Já mám tady břízu, ty proutky by měly být ještě živé, aby byly takové poddajné a aby se dali stočit. A pak kladívko. A první, co udělám, že si ty hřebíky takhle zatlučeme po celém obvodu toho prkínka. A teď, když už to máme takhle připravené, tak začneme tam namotávat větvičky. Vlastně jediné, co teď budeme dělat, je, že budeme ty větvičky takhle proplétat mezi těmi hřebíky a oni nám vlastně vytvoří potom to takové jakoby hnízdečko kolem dokola. Já mám tohle už takový starší větvičky, takže ty už se mi určitě nezazelené, ale kdybyste tohle dělali potom na jaře z té čerstvé břízy, tak určitě by se vám potom ještě i zazelenala, což vypadá taky pak moc hezky, anebo i třeba kočičky v tom vypadají moc hezky. Já to ale udělám takhle z těch březových větví, protože my máme na zahradě březový háj a ta bříza, až jsme to nevěděli, tak strašně moc těch větví nám z toho padá. Vždycky, když je nějaký větší vítr, tak jak ta bříza má ty větve takový tenký, a tak z toho hodně často nějaká upadne. Takže já aspoň si takhle ty větvičky sdělám do takovýhleho, takovýhle jarní misky. Pak v tom vypadají moc hezky třeba vajíčka na Velikonoce, ale já teda teďko mám tady nakoupený nějaký cibulky narcisů, takže plánuju, že do toho zasadím ty, ale potom na Velikonoce určitě tam do toho dám i vajíčka. Je dobrý to takhle stačovat dolů, aby ta a i to střídat, já teďko musím to trošku obměnit, protože tady mi koukají tyhle hřebíky, tak já budu chtít ještě schovat, takže ještě to zase prostřídám, že to budu jakoby vázat zase teďko opačným směrem, takže nejlepší je vždycky jednu tu řádku těch větviček vázat jakoby takhle a potom přesně obráceně, aby vlastně ty hřebíky se mám tam hezky schovaly. Tak když už to takhle máme, tak já ještě mi trochu vadí, že tam tak koukají ty hřebíky, ty hlavičky těch hřebíků. Takže já si takhle tady navážu provázek, takovýhle režnej jenom, který nebude moc vidět. A udělám si tady ještě z těch větví takový jako nahoru kolečko, kterým ty hřebíky jakoby schovám. A tím provázkem si to tam takhle trošku jako připevním, aby mi to dobře drželo k tomu zbytku a už to budu mít hotovo. Já potom po nějaké době ten provázek z toho už odstřihnu, protože oni ty větvičky, jak uschnou v tom kruhu, tak už potom budou držet tvar, takže pak je tam klidně nechám jenom takhle jakoby položený. Ale teďko, aby mi právě drželi tak jakoby ten tvar, tak je nechám takhle svázený.
Tak a teďko, protože já to chci teď použít, pak to budu teda používat třeba na ty vajíčka pro koledníky nebo tak. Ale teďko ještě do Velikonoc je spoustu času, tak si z toho udělám takovou misku na ty narcisky. A vystelu si teda to dno nějakým igelitem a použiju asi klasický sáček na... tady mám nějaký pytlík od nákupu. Tak ten dám takhle na dno, pak ho samozřejmě tam jako nějak poschovám. A do toho dám ty narcisky. Tak já to ještě teď zasypu takhle substrátem, co mám. A pak to ještě dočistím mechem, aby to bylo takový hezčí. No a já už jenom budu čekat, až mi ty narcisky vykvetou.